Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 9. listopadu 2020 a já vás nejprve seznámím s obsahem. První a nejobjemnější téma jsou volby ve Spojených státech amerických. Následuje setkání velvyslanců 5 států, Velké Británie, Německa, Itálie, Francie a Finska s Čubajsem. Dále potom zatčení Hašima Tačiho a nakonec znalosti a jejich šíření jako jediný způsob k odvrácení války. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Za chvíli bychom měli uslyšet komentátora, který bude klást první otázku. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 9. listopadu 2020. Tou nejpopulárnější otázkou byly samozřejmě volby v USA. Valerii Viktoroviči, co se děje v USA? Je to pokus ukrást Trumpovi výhru ve volbách? A co byste vy sám k těm volbám chtěl říci? No, co bych k těm volbám měl říci, říká Valerie. Jako vždy byly zajímavé a jen potvrzují to, o čem jsem mluvil před nimi. Zatímco v roce 2016 jsem byl absolutně přesvědčen o tom, že volby vyhraje Trump a dokáže si to vítězství i udržet, tak jak jsem řekl na minulém semináři, na minulém pořadu, jsem si absolutně jistý tím, že volby vyhraje Trump, ale zda si to vítězství dokáže udržet nebo ne, zatím nevím. To řekl minule. A taková jistota tu stále není, přestože mnohé věci zatím ukazují na to, že Trump si to vítězství bez ohledu na cokoliv podrží. Ta skutečnost, že ty volby vyhrál Trump, je zcela očividná. A já na to mám i potvrzení. Řeknete si, kdo ví, co si někde zase vycucal z prstu. A tak se vás zeptám, a co potvrzení od samotného Bidena? To vám stačit bude? A co od CNN a New York Times? Vždyť oni všichni v té či oné míře dokazují, že Trump vyhrál. V daném okamžiku CNN a New York Times, já jsem to právě přelétnul před naší nahrávkou videa, stejně jako předtím ukazují, že přestože v některých státech vítězství přiřadili Bidenovi, tak jsou tam ty hlasy i výsledek prokazatelně sporné, a Bidenovo vítězství je nejasné. Mezi tyto státy patří Michigan, Wisconsin, Pensylvánie. No dobrá, to záleží, jak se to kde sečte, nesečte a tak dále. A proč sám Biden vlastně potvrdil, že volby vyhrál Trump? Uvedu konkrétní příklad. Rok 2016. V těchto volbách Clintonová blahopřála Trumpovi k vítězství, když měl ještě jen asi 230 hlasů volitelů. To znamená, že její porážka byla v tom okamžiku už tak nepochybná, že mu rovnou blahopřála. Rádi nás přesvědčují, že Trump vyhrál díky volitelům, ale na hlasy těch voličů prý prohrál s rozdílem 2,5 milionu hlasů. A já říkám, lidi, promiňte, ale dříve, než něco takového začnete tvrdit, tak se přece musíte podívat, jak byly tyto hlasy nabírány. A proč to nechtějí vidět ti, kteří tvrdí, že Trump na hlasy voličů prohrál a vyhrál jen díky volitelům? Protože by museli odpovědět na to, proč si toho nevšimli. Proč neviděli něco tak očividného, že vítězí Trump? My jsme se dívali a všechno bylo v pořádku. Trump přece prohrál na hlasy voličů a my jsme se dívali, jak volili lidé.
takže nás nemůžete obvinit z profesionální nezpůsobilosti. Že jsme papouškovali to, co nám předspívala sociologie, vždyť se odevšad ozývalo, že Clintonová na 92% zvítězí určitě. A všichni papouškovali, vyhraje Clintonová, vyhraje ona. Já neslyšel ani jednoho polithňupa, politologa, který by řekl, že vyhraje Trump. Pokaždé, když jsem mluvil o tom, že vyhraje Trump, tak se mi smáli. Ale tenkrát jsem nemluvil o tom, zda to vítězství udrží, protože bylo jasné, že ano. A také ho udržel. A kde se tedy vzali ty 2,5 milionů hlasů voličů navíc, o které měla vyhrát Clintonová, a jak tam ty 2,5 milionu nabíhaly? Přece se to dalo sledovat. I New York Times nepřetržitě ukazoval změny hlasů. Dalo se to sledovat. Přišla uzavírací doba, kdy už další hlasovací lístky neměly být přijímány. A podle těchto výsledků byla Trumpova výhra prostě zdrcující po celé Americe. Clintonovou jednoduše smetli. A když už bylo všechno zaznamenáno, potvrzeno a další hlasovací lístky neměly být přijímány, najednou se stalo následující. My jsme tady u nás ve volební místnosti ještě našli hlasovací lístky. A ty ještě nebyly započítány. Kde jsou ty lístky? Přímo tady je máme. Tak se na to pojďme ještě podívat. A potom se to rozjelo. My také našli nezapočítané hlasovací lístky. Kde je máte? Tady. Pak už to ani nikdo neprověřoval. Nahoře ležely lístky pro Clintonovou, tak už to hlásili jen telefonicky. Už se ani nikdo neobtěžoval je dovést. Náč? My vám věříme. Hop. A najednou tu byly 2,5 milionu hlasů, a to v době, kdy už bylo sčítání dalších hlasů zakázáno. Šlo o zcela jasnou nezákonnou akci, absolutně nezákonnou. Trump ale tehdy síly čelit tomuto bezpráví neměl a zainteresovanost všech politologů, kteří to všechno v uvozovkách přehlédli, byla po celém světě kolosální. I tady u nás v Rusku stále nadskakují. Sociologie dokládá, že Trump minule vyhrál jen díky volitelům. Vždyť to neustále musíte slyšet od různých těch politologů, od všech těch, kteří se natřásají v televizi. Oni potřebují dokázat, že se vyznají, že byli odborně způsobilí tehdy a jsou i teď. A po tomhle všem, jaké dva největší problémy měli před volbami v roce 2020? Trumpovi protivníci. Prosadit hlasování přes poštu jako ten hlavní způsob hlasování. A umožnit státům počítat hlasy i poté, kdy už vše bude rozhodnuto i po skončení hlasování. Protože to jim umožní libovolně upravovat výsledek. Takže to, co bylo nezákonně provedeno v roce 2016, uzákonili jako zákonný postup v roce 2020. Ale my teď přece mluvili o něčem trochu jiném, o tom, že to potvrzení poskytl Trumpovi sám Biden. A jak to udělal? Takže probíhají volby roku 2020. Dochází k počítání hlasů a kdo se prohlásil 4. listopadu vítězem? Trump. A Biden mlčel. Jak mohl v takové chvíli mlčet? Televize Fox News, bašta republikánů, kde by všichni měli jako skála stát za Trumpem, připsala hned první den Bidenovi 264 volitelů, takže by k výhře stačili už jen 4, respektive 6 volitelů. Trumpovi připsali 214 a on se prohlásil za vítěze voleb. A kdo by se podle té verze Fox News měl prohlásit za vítěze? Kdo by měl za takové situace být očividným vítězem? Biden, kterému už stačili jen 4, respektive 6 volitelů. A přesto se neprohlásil za vítěze, ale udělal to Trump. A Clinton
Znovu připomínám, že Clintonová blahopřála Trumpovi, když nabral asi 230 volitelů. A zde, kdo ví proč, vítězství připisují Bidenovi, a to přímo republikáni. A Biden se od toho distancuje a sám se za vítěze neprohlašuje. Už má připsáno 264 volitelů a přesto se neprohlašuje za vítěze. Dále ubíhá den za dnem. Všichni čekají, kdy se Biden prohlásí za vítěze. Ale on to nedělá. Dvakrát svolal tiskovku, kde všichni čekají, že se prohlásí za vítěze, a on to neudělal. A komu jako prvnímu praskly nervy? Médiím. Bidenovi organizují tiskovku, prohlašují ho za zvoleného prezidenta a jak přesně informoval titul v Echo Moskvy, hned po těchto médiích byl Biden nucen prohlásit se za vítěze. Oni ho k tomu reálně donutili, donutili ho přijmout to vítězství. Tento Bidenův odpor, že to vydržel až do 7. listopadu, ukazuje na to, že na rozdíl od všeho toho probíhajícího pozdvižení, oni i jeho tým dobře věděli, že volby nevyhráli, že lidí tentokrát přišlo hlasovat ještě více a hlasovali pro Trumpa. Protože pouze v Trumpovi viděli ochranu pořádku, svou záštitu ve státu. A co viděli u demokratů a Bidena? Viděli různá hnutí jako Antifa, pogromy Black Lives Matter, viděli absolutní zvůli, absenci státu, absenci pomoci od státu při těch požárech v Kalifornii. Vždyť tu Kalifornii požáry velice silně postrčili směrem k Trumpovi, protože Trump přišel s pomocí a místní politici. Ne, ať to všechno schoří, my o jeho pomoc nestojíme. Lidé to přece vidí, oni přicházejí o své domovy, o všechno. Oni pracují a pracují, podnikají a jsou samý úvěr. Ti protestující rozbíjejí vitríny, vykrádají obchody a pracující lidé díky tomu přicházejí úplně o všechno, tak pro koho asi budou hlasovat? Ke komu obrátí svůj zrak? Samozřejmě k tomu, kdo jim chce pomoci. Ti lidé vidí, že se jim Trump všude pokouší pomoci, zbavit je toho bezpráví, kde jen může, kde mu to dovoluje federální jurisdikce. Ale kolikrát se stalo, že Trump přišel se svou pomocí do nějakého státu a soudně to zakázali, že narušuje tamní jurisdikci. Demokraté ho odtud vykázali a znovu se tam rozpoutal bordel a zločinnost. Myslíte si, že za těchto podmínek někdo půjde hlasovat pro Bidena, který bránil ty buřiče? Všem je jasné, že národ USA, že lidé v Americe hlasovali za zákonný řád pro Trumpa. Pro Bidena hlasovali jen lidé z okraje společnosti, marginálové. Ano, takových je v USA velice mnoho, ta parazitická vrstva je tam silná, opírá se o Hollywood a další, ale stejně jich je daleko méně než těch lidí, kteří představují Ameriku, kteří v Americe pracují, kteří tam žijí svou prací, kteří neparazitují na práci jiných. Těchto marginálů je méně, ovšem jinou věcí je, že jsou všichni v ulicích, všichni dělají bordel, zastrašují. Normální lidé pracují a tito darmošlapové jim ničí jejich biznis, jejich práci. Nenechávají je v klidu žít, lidé kvůli nim bankrotují. Myslíte, že za tohle budou lidé hlasovat? Samozřejmě, že to neudělali. To se ale naskýtá otázka, co to teda mělo být v tom Fox News. Ty volby, které se konaly nyní, jasně předvedly, že elita v USA není rozštěpená vertikálně.
na demokraty a republikány, že ten zlom je vodorovný. To znamená, že štěpí obě tyto strany a jde o zlom mezi globalisty a státní elitou. A odkud se to všechno bere? To, co se nyní děje, vždyť my vidíme, že státní elita se chová velice tvrdě, používají proti Trumpovi úplně všechno. V republikánské straně se probudili všichni v uvozovkách spáči a začali pracovat proti Trumpovi a podrážet ho všude, kde jen mohou, úplně všude. Ty volby byly falšovány absolutně neskutečným způsobem. Volební účast v řadě důležitých států překročila 100%. Na některých volebních okrscích ta účast dosáhla 200%. A za Bidena tam hlasovalo víc lidí, než je tam vůbec místních voličů, včetně možných příchozích. To znamená, že ta statistika vůbec nesedí. Pro Bidena hlasovali i neboštíci. Hlasovali prý pro něj lidi, kteří se narodili nejen na začátku 20. století, ale dokonce i v polovině 19. století. To, co se stalo, mě zvlášť zaujal ten případ z Pensylvánie. V Pensylvánii byla volba Trumpa zcela zaručená. Děly se různé věci v Michiganu, ve Wisconsinu, ale ta Pensylvánie je prostě třešničkou na dortu a tato třešnička vůbec nezaujala média. Nechali ji zcela bez povšimnutí. Trump vyhrál a najednou přivezli z jednoho okrsku 24 000 volebních lístků. A tak se jich ptají, co je to za okrsek, takové a takové číslo. Takový okrsek neexistuje, jak to? My ho tady v dokumentech máme, vždyť tam přece fyzicky žádný nebyl. Ale to jste měli prokázat předtím, než jsme ty volební lístky přivezli. My ale přivezeme svědky, že tam takový okrsek nebyl a my přivedeme zase své svědky a budeme se soudit. Pojďme to spočítat. Počítají a 100% hlasů bylo pro Bidena. 24 000 hlasovacích lístků a všechny pro Bidena. Nádhera. A takto to s tou Bidenovou výhrou vypadá úplně všude. On si to uvědomuje, on ví, že vyhrává proto, že část republikánské strany, která měla Trumpa podporovat, ho zradila. Přidali se k těm demokratům, kteří jsou proti němu. A část demokratů, která podporuje zákonný řád, zase naopak Trumpa podporuje. A na co nesmíme zapomínat? Na to, že státní elita je součástí řídícího sboru státu, který plní roli mezinárodního četníka. Státu, který podporuje Pax Americana. Státu, který žije z okrádání ostatních států a národů. Takhle to globalisté nastavili, když potřebovali čelit Sovětskému svazu. Aby dosáhli zhroucení SSSR, museli vybudovat Pax Americana. A tak ho budovali a aby měli dostatečnou kádrovou základnu, přijímali všechny. Nezasvěcovali je do globálního řízení, dokonce ani do státního řízení a přesto jsou funkčními prvky státu, který to všechno řídí. A díky tomu, že tento stát všechny okrádal, si někdo myslí, tedy zkoušejí to překroutit a tvrdí, že tito lidé jsou globalisté. Ne, jsou jen součástí toho státu, který tu teď je. Ale žít dále s touto podobou USA, žít v rámci Pax Americana, není prostě možné.
protože takto 5% obyvatelstva USA spotřebovávalo 50% světových zdrojů energetických a produkovalo 40% světového odpadu, tak toto dále nemohlo fungovat. Planeta by to nevydržela, takže z hlediska globální politiky je ten stát zapotřebí přestavět a udělat z něj normální stát, který by žil z vlastní práce. Jenže co s celou tou úřednickou třídou, která si zvykla parazitovat na všech státech a národech, co s ní? A tito úředníci vidí, že Trump pracuje na tom, aby z USA udělal stát národní úrovně. A zatímco dříve ta pracující Amerika degradovala, byla potlačována, tak teď má najednou možnost postavit se zase na nohy. Lidé vidí, že je pozvedávána ekonomika, národní ekonomika v USA začíná ožívat výroba. A to všechno je výhodné pro lidi, kteří žijí ze své práce a neparazitují. Ne pro ty marginály, ani pro tu řídící partičku bílých sáhybů, kteří parazitují a okrádají celý svět. Globální řízení potřebuje vytvořit nové centrum koncentrace řízení a pak z Amerikána zlikvidovat. Ale protože globální řízení potřebuje, aby se USA staly národním státem, tak jsou právě tito globalisté označováni za státní elitu. To znamená, že všechno je naopak. USA mleli z posledního. Když bylo zapotřebí budovat Pax Americana a nebylo dost zdrojů, když byla výroba převáděna do zahraničí, je jedna taková zajímavá osobitost, kterou můžete vypozorovat všude, ve všech oblastech. Podívejte se, když někde probíhá likvidace vysoce technologické produkce, tak co se v takovém státě současně děje? Ať už jsou to USA, Německo nebo Francie, všude, kde se likviduje výroba, dochází k nárůstu pornoprůmyslu. A co je to ten pornoprůmysl? Ten plodí tu marginalitu, zneškodňuje tu masu lidí, kteří zůstali bez práce, jejich energii přesměrovává jinam na něco neproduktivního. A společnost v USA si nakonec uvědomila, že ji to vede k degradaci. Proto má Trump takovou podporu pracující Ameriky a odtud pramení taková nenávist k Trumpovi ze strany té nepracující Ameriky, těch marginálů a parazitů vychovaných tou pornokulturou. Ten střet je velice nemilosrdný. 4. listopadu se Trump prohlásil za prezidenta USA, zákonně zvoleného, na základě výsledků. A co bylo dál, zveřejnil údaje o dezinformacích v různých státech. Twitter 4. listopadu za 6 hodin zabanoval ze 7 Trumpových tweetů 4. S formulací, tento tweet obsahuje sporný obsah, který může lidi mást s ohledem na způsob jejich účasti ve volbách nebo při jiných občanských akcích. Twitter, klanově korporativní skupina, zavedla klanově korporativní cenzuru ve vztahu k úřadujícímu prezidentovi USA. A co to Trumpovo vystoupení o podvodech, které část televizních kanálů prostě odmítla přenášet, přerušili ho, oznámili, že lže a hotovo. Co to jako mělo být? To znamená všechno. Poslední a rozhodující boj. Státní elita přistoupila na všechny tyto do očí bijící masové podvody, rozhodla se, že si tímto způsobem podrobí celý stát, ohne celý stát, že ho zlomí. A to z jednoduchého důvodu, že chápe, že Trump s oporou na pracující Ameriku
Na tu Ameriku, která žije ze své práce, na tohle americké obyvatelstvo provede čistku těchto marginálů, že tak přijdou o svou budoucnost a nezbyde jim, než se živit prací, jenže oni neumí nic jiného, než okrádat druhé, být zástupci světového četníka v nějaké té banánové republice a krást. Oni chápou, že je to jejich poslední šance. Jsou připraveni, vsadili na to úplně všechno. Vyslali Bidena, vždyť nikdo se zdravým rozumem nemůže hlasovat pro Bidena. Ten zmatený stařík, který zapomíná, kdo je, který neustále usíná. V době, kdy Trump plnil celé stadiony tisíci lidí, byl úspěch, když k Bidenovi přijelo 200 až 300 lidí, to už byl úspěch. A volali ho jako Sněhurku na Nový rok. Sněhurko, ukaž se nám. A stařík někde podřimuje. Když ho nadopovali různými léky, tak se ukázal, dokonce se i proběhl. Všichni to velmi dobře chápou, ale proč se okolo něho semkli? Okolo Bidena se semkly všechny protitrumpovské síly marginálů z jednoho jednoduchého důvodu, že jsou všichni proti Trumpovi. Jak nachytali Ukrajince? Jděte volit, jen aby tam nebyl Porošenko. Kolikrát jsem říkal, lidi, jestli chcete ubránit sebe a svou zemi před vším tím marazmem, tak se toho divadla neúčastněte. Neúčastněte se toho divadla. Ale oni šli volit, jen aby tam nebyl Porošenko a předvedli, že s nimi jde orat a okamžitě jim sebrali půdu. Nyní se semkli, jen aby tam nebyl Trump, soustředují všechno, někoho dokázali nachytat, ale znovu opakuji, že tím základem čelícím Trumpovi jsou marginálové různých úrovní. Ti všichni, co jsou navázáni na Pax Americana, na okrádání všech států a národů, aby nemuseli žít ze své práce, ale dál z okrádání jiných. Oni si budou muset začít hledat práci, jenže nic neumí. Zvykli si, že za hranicemi zastupují USA. Velký a mocný stát, neuvědomují si, že USA už nemají takové zdroje, aby udrželi všechno. Nemají je, nezvládají to, musí se smrsknout a vyřešit své vnitřní problémy. Společnost je tam hluboce nemocná, to vše vyšlo najevo, že reálně žádné volby v USA nejsou, že to je jen divadlo, že se jedná o absolutně archaický systém. Když se tam u voleb můžete prokázat účtem za byt, vlastně ten účet stačí ukázat jen na telefonu, tak o čem to je? Když se ve 29 státech ukázalo, že hlasovalo o 1 800 000 lidí více, než v těch státech vůbec žije, někde to přece museli sebrat a to všechno při tom, že jsou zakázáni pozorovatelé. Viděli jste, jak ty Trumpovce vyháněli. Vůbec se k nám nepřibližujte, my si to tady spočítáme sami. A sedí a přepisují hlasovací lístky za Trumpa, tedy za Bidena. Tak to u nás vypadalo v roce 1996. Tehdy hlasovací lístky pro Jelcina doslova nohama našlapali do hlasovacích uren, aby vyhrál. A kdo to měl pod kuratelou? No ne, demokraté. Dokonce věnovali jedno číslo časopisu tématu, jaký jsme v Rusku zařídili volbu Jelcina. Oni se vůbec nestyděli pochlubit se tím, jak u nás organizovali volební kampaň. Tak to bylo sfalšované. Všechno to, co se nyní děje v USA, je však několikanásobně horší než to, co bylo u nás v roce 1996, jenže tenkrát králík Zju, za Zjuganova hlasovali lidé, celý národ. A Zjuganov mohl docela v klidu s podporou lidí, s podporou silových struktur, jenže na to neměl dost kuráže, ani svědomí, neměl ani dost vlastenectví.
Pro něj bylo výhodnější posluhovat Američanům, jak to od té doby pořád dělá. Takže to vítězství hodil za hlavu, přitom mohl vyhrát, protože ani při veškerém tom vynaloženém úsilí Jelcin nevyhrál. A to všechno viděli pozorovatelé. U nás přece volby probíhají úplně jinak. Dokonce i tenkrát, v tom roce 1996, byly naše volby o celý řád poctivější, lépe organizované a průzračnější, než jak to nyní probíhá v USA. Ale i za těchto podmínek lidé v USA masově hlasovali pro Trumpa a tam se je snaží přesvědčit, že hlasovali pro Bidena. A co? To znamená zlom, to je občanská válka. A o čem okamžitě začali mluvit ti, kteří vyhráli, že Trump musí do vězení. Já předpokládám, že by Trumpa chtěli strčit do vězení stejně jako Epsteina. Neboť bude-li Trump ve vězení, tak bude živým praporem, okolo kterého je možné se semknout, takže by potřebovali Trumpa rychle zabít, protože jinak nad Amerikou vyhrát nedokážou. Amerika má lídra, přičemž zákonného lídra, zákonně zvoleného lídra. Tehdy ve volbách v roce 2016 byli všichni Trumpovi protivníci nuceni okamžitě přiznat svou porážku. A není důležité, co potom předvedli s těmi hlasy voličů. Teď si na to přijali zvláštní zákon, že mohou přijímat tisíce hlasů pro Trumpa, tedy pro Bidena. Vždyť na mnohých volebních okrscích, ten v Pensylvánii byl teda mýtický, ale z mnohých reálných okrsků přiváželi 100 i 101% pro Bidena. Je to jasné, Biden vítězí všude. Nemluvě o tom, že pro něj poštou masově hlasovali lidé, kterým je už více než 200 let. To je co? Tomu říkám dlouhověkost. Je to pro ně poslední boj. Pokud nedokážou vyhrát v těchto volbách americké státní elity, nedokážou Ameriku zmáčknout, přidusit, tak už nedokážou vůbec nic. Oni vůbec na svůj stát nemyslí. Dobře si uvědomují, že tím stát velmi utrpí, že se díky tomu rozdělí, že bude občanská válka. Stejně jako u nás, naši liberasti, když z Ruska zbyde Moskevské carství, tak to přece stačí, nebo třeba Moskevské knížectví. Vždyť nač je nám ta Raška? Je dobrá tak k tomu, aby posluhovala Američanům, zásobovala je svými zdroji. Jenže ti, kteří jsou proti Trumpovi, si neuvědomují, že v takovém stavu, rozpoutají-li v takovémto stavu válku občanskou, si monopol ve světě neudrží, neudrží si ve světě svou dominanci, ať už se budou snažit jakkoliv, neudrží. Když stát destabilizují nebo dokonce rozpoutají občanskou válku, tak se zhroutí. A úkolem celého světa je, aby se nezhroutil společně s nimi. Takže, jak se vůbec teď mohou ty volby v USA odrazit na celém světě? Dejme tomu, že vyhraje Biden. Jenže Bidenovo vítězství globalistům nevyhovuje vůbec nijak. Co udělá státní elita v USA? Vrátí se k efektivnímu okrádání celého světa. Jenže globalisté ruší Pax Americana kvůli tomu, že takový projekt planeta Země nemůže za žádných okolností vydržet. A co potřebuje státní elita, aby vydržela a alespoň trochu udělala pořádek uvnitř státu? Potřebuje někoho hodně rychle obrat. Stejně jako efektivně okradli za Clintona Rusko, kdy dokonce dosáhli přebytkového rozpočtu, tenkrát nevěděli, co s penězi, ne, že by je tehdy investovali do své infrastruktury. Ta se teď začíná hroutit a ukazuje se, že od 80. let v začátku 90. na ní přestali pracovat a nic dál nedělali. Peníze měli, přesto nic nedělali.
A kde tedy mají teď takový balík vzít? V Rusku. Já ale opakuji, že pak z Amerikána neodpovídá zájmům globálního nadstátního řízení. Proto je třeba ten projekt ukončit. Takže jakmile by Biden vyhrál, co bude následovat? Pokyn k provedení státního převratu v Rusku a odstranění Putina, aby si znovu navrátili svaté devadesátky, kdy díky genocidě ruského obyvatelstva a vyvážení ruských zdrojů do zahraničí byl zajišťován rozkvět USA. Oni doufají, že se to všechno povede, myslí si, že to tady podpindosníci dokážou. A udělat to potřebují, protože pokud se jim tu nepovede provést státní převrat, zase likvidovat ruské obyvatelstvo a vyvážet zdroje na podporu USA, tak se jim ty státy rozpadnou. Oni potřebují něco dát svému obyvatelstvu, aby se uklidnilo, aby mělo z čeho žít. Pokud nebude práce, tak aby mu alespoň mohli dávat zdroje. Oni své naděje vkládají do lidí, provádějících genocidu. Do těch, kteří si vzali vlajku vlasovců, aby zdůraznili, že jejich stát je kolonií. A že ve vztahu k obyvatelstvu Ruska bude uplatňována hitlerovská politika. Všichni můžete jít na internet a dát do vyhledávače liberálové o ruském národě. Koch, Čubajs a všichni ti další. A já připomenu to, co říkal Gasudár. Ztráty na obyvatelstvu v důsledku provedení těch reform, po zavedení té vlasovské vlajky, to doplňuji já, byly větší než za velké vlastenecké války. Ve vztahu k obyvatelstvu Ruska byla pod touto vlajkou těmi, kteří ji nad ním vyvěsili, prováděna absolutně hitlerovská politika genocidy, likvidace. Zapomněli jsme snad na ty devadesátky, nevíme snad, že všichni podpindostníci si myslí, že to byla svatá léta. Oni sloužili Američanům. A co s ruským obyvatelstvem? Zlikvidovat podle Hitlerova programu. Což pak o tom sám Čubajs nemluvil? Mluvil. No a americká státní elita se dívá a vidí tu vlajku nad Ruskem, jak tu hezky vlaje. A to znamená, že řízení ve státě je podpindosnické. Dívají se na ten odpor guvernérů. Oj, podívejte, jak pěkně rozjeli koronavirus. Malatci, pěkné pokrlátko před námi dělají. Jdou nám na ruku, takže v Rusku je potenciál pro provedení státního převratu a genocidy ruského obyvatelstva. My přece vidíme, jak se guvernéři snaží čelit Putinovi. Vidíme, jak drží tu vlajku. Doufají v to. Jenže tady se dostávají do rozporu s globálním řízením. Globální řízení v žádném případě nemůže připustit obrození Pax Americana. Protože zdroje na planetě Zemi prostě nevystačí a jiná náhradní planeta není, nemají kam odletět, je třeba v rámci možností tuto planetu šetřit. Už se začíná mluvit o výstavbě plovoucích měst, ale zatím tu máme jen plovoucí kontinenty z umělohmotného odpadu, které je třeba odstranit. Je třeba se do toho pustit, ale bude-li tu stále světové řízení Pax Americana pustošící planetu, tak ty kontinenty z odpadu nikam nezmizí. Takže jaké možnosti zůstanou globalistům? Budou muset naráz provést rychlou čistku podpindostníků ve všech státech. A v první řadě bude muset být provedena jejich čistka v Rusku. Pokud se nezbaví těch v Rusku, budou muset bojovat s americkou státní elitou po celém světě. Budou muset dát pokyn všem národním elitám, všem státním elitám, aby provedli okamžitou čistku podpindostníků. To by byl výsledek Bidenova vítězství.
Biden by dosáhl jen toho, že veškerá podpindosnická elita, všichni podpindosníci by byli usilovně odstraňováni. A globalisté by k tomu Rusku poskytli veškeré zdroje, které mají, veškeré jejich nadnárodní zdroje v kombinaci s bezstrukturním řízením a silou zdrojové stability globálního prediktora by operativnímu státnímu strukturnímu vedení Ruska bylo umožněno zbavit se všech těch Siluanovů, Čubajsů a další takové pakáže. Nabiulinové, Kuzminové a tak dále jedním rázem. Ale bohužel tu existuje i jiný scénář, který je velice pravděpodobný. A co je to za scénář? Je to scénář Trumpova vítězství, plného a nesporného Trumpova vítězství. Podívejte se, proč se asi Biden and company okamžitě nevyhlásili za vítěze? Měli všechno, zdálo by se, že už vyhráli, jenže se tomu bránili. To znamená, že někde v řízení neměli dost zdrojů, aby upevnili své řízení, svou moc ve státě. A právě v tomto okamžiku je velice silně začali prosazovat jako vítěze. Uvádět do vítězné euforie. Ze všech stran se ozývalo, Biden všude vyhrál a všichni tedy musí před Bidenem udělat pukrle. A kdo ho udělá? V první řadě ty kádry, například v Evropě a vůbec po celém světě, jejichž postavení není stabilní a kteří tedy musí vzdát, ani ne úctu, spíš vyjádřit Bidenovi svou loajalitu. My budeme pracovat stejně jako dřív v modelu Pax Americana. A to znamená, že se jedná o nejaktivnější vrstvu podpindosníků, která musí být zlikvidována v první řadě, které je zapotřebí. Jedná se o jakousi rozvědku bojem. Ukáže se, kdo konkrétně je z elit k ničemu, nepotřebný a škodlivý pro budoucí udržení stability řízení ve světě. A tak se začaly projevovat různé ty tichanovské, zelenští a tak dále, všichni do jednoho. Merkelovou z toho seznamu vyloučíme, protože Německo je okupovaným státem a řídí se tam výslovně telefonáty z Washingtonu. Takže tam je to jasné, zatímco s Macronem už je to zajímavější. Tak to všechny odhalí. A co dál? Biden je tedy jako prezidentem. Jakmile ho prohlásili za prezidenta, když byl nucen po médiích prohlásit se za prezidenta, tak co následovalo? Kdo bude u něj v kabinetu, ve vládě, kdo bude mít jakou funkci? A začala bitka v koalici. Jak byla ta koalice dávána dohromady ze všech, co byli proti Trumpovi? Když se teď nestačí zmocnit nějakého křesla, nějaké funkce, tak zítra už budou obsazené. A vůbec není důležité, jestli nakonec Biden tím prezidentem bude nebo ne. To není důležité, už ho prezidentem ohlásili, všichni se mu koří, tak se teď musí porvat mezi sebou a vydobít pro svou klanově korporativní skupinu nějaká chutná sousta, urvat si ty hlavní funkce. Na co si činili nárok, to je třeba teď urvat. Dovedete si to představit? Ještě běží volby, ještě nejsou ani všude spočítány hlasy. Ano, zbývá už jen trochu. Ale ten problém je přece jinde. Když dokonce i taková média jako CNN a New York Times uznávají, že jsou problémy a že Trumpovi stačí, když udělá přepočet lístků ve třech státech, aby mu stačily hlasy, aby vyhrál zákonně. A vůbec popravdě řečeno podle mého hodnocení,
Je každý výsledek menší než 320 volitelů pro Trumpa a zbytek pro Bidena absolutním švindlem. Ani tak, to ještě není úplně ono, ale horší výsledek už je absolutním podvrhem. A jak se nakonec dohodnou, to už je otázka politické účelnosti. Ale ten problém je v tom, že ještě nic nebylo vyhlášeno, kolegium volitelů se nesešlo, legislativní zákon ještě nebyl použit a já připomenu, že pokud není možnost ustanovit vůli lidu a bude-li dokázáno, že v některých státech to prostě není možné, že je tam příliš mnoho mrtvých duší a u těch hlasů, co přišli poštou, nemůže být ověřeno razítko odeslání, prostě bude odhalena hromada podobných problémů. Tak kdo to bude nakonec rozhodovat? Volitelé na základě legislativního zákona. Takže to je fakticky možné rozhodnout až potom. Volitelé se sejdou až 14. prosince a dále. Co funkce nejvyššího soudu? Takže Trumpovi v rukou zůstalo ještě velmi mnoho pák. A jak se teď samozřejmě chová, vychutnává si to, dívá se, jak se ti paviáni natřásají a poskakují a on si zatím hraje golf. Proč by se účastnil toho divadla? To přenechá jim? Oni se teď pustí jeden do druhého a Trump zatím má pole k manévru. Zatímco oni se perou o funkce, Trump získává možnost legálně vyhrát. A toto vítězství obyvatelstvo uzná, co se týká marginálů, tak ti dopadnou jako v roce 2016. Tenkrát přece proti Trumpovi protestovali různě ty růžové čepičky. A co? Všechny menšiny poslali do ulic. No a co? Všechny, které dokázali dostat do ulic, tam vyvedli. Ale lidé teď toho všeho mají dost, těch pogromů, žhářství, loupení, vražd. A mimochodem, proč se vůbec nedostali do zpráv ty případy, kdy vyšlo najevo, že v průběhu voleb byli zabíjeni Trumpovi přívrženci? Což pak něco takového obyvatelstvo odpustí? Samozřejmě, že ne. To znamená velké sociální napětí. Obyvatelstvo, které šlo nesporně hlasovat pro Trumpa, protože v něm vidí záruku udržení zákonného pořádku, Trumpa podpoří, legálně ho uzná. Bidenovo vítězství americké obyvatelstvo nepřijme. To si uvědomují i členové štábu a všichni ostatní, proto se také napřed bránili, potřebovali se nějak legitimizovat. A výsledek? Nemají takové páky. A teď se ještě navíc musí začít hádat a rvát o funkce. Tak ať si je mezi sebou dělí a ať si připravují místo pro provedení inaugurace. Počkejte, vždyť ta inaugurace má být až 20. ledna a vy už ji připravujete? Co si asi lidé myslí o takovém jednání Bidenových přívrženců? Vy se pokoušíte zmocnit se moci. Porušujete zákony. Tedy to, o čem neustále mluvil Trump ve vztahu ke státní elitě. Samozřejmě, že by bylo lepší pro Rusko i rychlejší pro celý svět, kdyby byl zvolen Biden. Protože potom by globalisté neměli jinou možnost a u nás by Siluanov okamžitě. Když to bude Biden, protože potom globalisté budou nuceni veškeré své zdroje dát k dispozici Rusku, všem státním elitám, aby byla provedena čistka americké státní elity. Ale já vidím jiný scénář a také to může skončit nějakým polovičatým řešením. I v jednom, i ve druhém případě, když bude zvolen Biden nebo Trump. Já mluvím o dvou mezních scénářích. A jak říkám, život je takový, že žádný scénář nikdy neproběhne v čisté podobě. Jakmile začnete realizovat nějaký plán, tak ho hned musíte skorigovat na základě zpětné reakce objektu řízení a změny tlaku prostředí, všeobecně dostatečná teorie řízení. Tak taková je ta situace.
A to je opět jen letem světem o těch jednotlivých věcech. Jak jsem se celý týden díval, tak toho bylo no prostě. To se dá komentovat do aleluja, ale hlavní je, že to všechno zapadá do této situace. V roce 2016 bylo očividné, že Trump vyhraje a tu výhru udrží. A neviděli to pouze ti, kteří přes sociologii pro oči nevidí, ale ta sociologie, to říkají oni, už v roce 2016 jste se mohli... Ty průzkumy říkají... Už v roce 2016 jste se mohli přesvědčit, že nic neříkají. A teď zase, ale Biden, sociologické průzkumy se potvrdily. Přicházejí informace přímo z místa, vidíte jasně, že se nic nepotvrdilo. Ani dané výsledky voleb nepotvrdily ty sociologické odhady s ohledem na Bidena. Ale stejně, chcete se předvést, ale když to neumíte, touha je však silnější, že? A co dělat jiného, než být celý život polithňupem? Tak taková je ta situace. A mimochodem, u nás se to také projevilo závažným způsobem. Naši se přece plně zapojili například RIA Novosti. Vystavili výsledky s Bidenovou fotografií, kde jen kvetl, kypěl zdravím a silou. A jakéhosi celého skormouceného, ubohého, zachmuřeného Trumpa. RIA Novosti přímo uráží úřadujícího prezidenta USA. A kdo to tam řídí? No přece Kyseljov. Ideový Hitlerovic, tvrdý vlasovec, který navrhoval a trval na tom, aby se postavil památník Krasnovovi, který prováděl politiku genocidy ruského národa. Mimochodem už tu jeden památník Krasnovovi stojí a kozácká pěšinka k němu travou nezarůstá. Jak tam chodí skládat přísahu, že půjdou po krku rudým a bolševikům a sloužit budou Hitlerovi stejně, jako mu sloužil sám Krasnov. Je to trochu jinak, pokud to parafrázujete, ale v podstatě hodlají přes Krasnova sloužit Hitlerovi. A prokuratura zase nevidí, že se tím porušuje zákon o propagandě nacismu. To nic není, vždyť je to soukromé vlastnictví a tam my zasahovat nemůžeme. A koho tam připravují? A co připravují? Takže, co se stalo 7. listopadu? 7. najednou, dříve než... Mimochodem, to je velice vypovídající okamžik, jak se Biden prohlásil za prezidenta. Když se po médiích sám prohlásil za prezidenta 7. listopadu, RIA Novosti, kde se vždy publikovaly jen materiály příznivé pro Bidena, a ty nejvíce negativní jen o Trumpovi, TAS se pokoušel lavírovat, ale přece jen klonil se k Bidenovi. Takže toho 7. listopadu TAS hned za řadou dalších médií, a mimochodem ne všechna ta média vedla takovou politiku, jak to tvrdí ve své zprávě TAS, TAS skorigoval ukazatele, snížil je. Řada médií, a to včetně v USA, stále držela 264 hlasů volitelů pro Bidena, jenže viděla, že realita je jiná, že je prostě jiná. Takže počet hlasů Bidenovi snížili na 253 volitelů. Hop. A najednou bylo to číslo nižší, po nich to snížil i TAS, ale RIA Novosti ne. Tam na té hitlerovské cestě vytrvali, my jsme proti Rusku, my jsme pro Bidena. My chceme zpátky své devadesátky, možnost likvidovat ruský národ a všechny zdroje posílat do USA. No, co taky čekat od Kyseljova? Co se tak dá čekat od tohoto ideového hitlerovce a ideového vlasovce?
který vystupuje za to, aby takovému katu, jakým byl Krasnov, byl postaven památník. On přece sloužil Hitlerovi a likvidoval ruské obyvatelstvo, tak tomu, komu jinému bychom měli stavět památník, a vlajku si musíme samozřejmě ponechat. Pod tou trikolorou přece bojovali vlasovci, kteří sloužili Hitlerovi, to jemu přísahali. A pod touto vlajkou v devadesátkách Rusy likvidovali ještě účinněji, než to dokázal sám Hitler. Tak to šli v jeho stopách a slouží mu i nadále. Tak kde se vzala ta prudkost, to Bidenovo sebeprohlášení? Podpora médií začala opadávat, příliš to přetáhla. Museli tedy i bez zdrojů přijít s tím prohlášením: já jsem zvolený prezident. A jakmile to udělal, rozběhlo se všechno tou cestičkou, o které jsem právě mluvil. Další otázka. Valerii Viktoroviči, mohl byste okomentovat setkání velvyslanců 5 států Velké Británie, Německa, Itálie, Francie a Finska s Čubajsem? Tak ruský národ vymře, no, nedokázal se uplatnit na trhu, řekl Čubajs. To Čubajs se podílel na první vlně genocidy ruského národa v devadesátkách. Je neformálním lídrem všech podpindosnických sil, tak s kým by se ještě měl konzultovat? Dokážete provést státní převrat a zajistit Bidenovi stabilitu? Uděláte to tady? Zlikvidujete Putina? Budete zase likvidovat ruský národ ve velkém? Koronavirem, čímkoliv, finančním rozvratem? Uděláte to? Ne, oni nepochybují o tom, že se o to podpindosníci pokusí. Ta otázka stojí tak, že mu byl předán prováděcí plán, koordinovali součinnost. My uděláme tohle, řeklo například Finsko. Britský velvyslanec řekl, že oni tamto. My se postaráme o to, abyste byli hned začleněni do mezinárodního trendu. Vždyť jako první si pospíšil Bidenovi poblahopřát Johnson. V plánu ale bylo provedení státního převratu za Trumpa. Proto také říkám, že globalisté nebudou mít jinou možnost, než okamžitě aktivovat Rusko, aby odstavilo všechny ty Čubajse, Šuvaly, Rogoziny, Kuzminy, Nabiuliny, Siluanovy, ty všechny a jedním vrzem. Jinak to neustojí. Svět se začne hroutit, protože americká státní elita, když se pokouší udržet Pax Americana, řeže větev, na které sedí veškeré lidstvo na planetě Zemi, a to nikdo nepřipustí. Proto je třeba se té pakáže zbavit, té, co likvidovala ruský národ, která tady staví památníky Krasnovovi a vnutila nám vlasovskou vlajku. To je to, oč tu jde. Ještě je tu otázka. Můžete okomentovat zatčení Hásima Tačiho z hlediska globálního prediktora? Pokud bude vypovídat proti Clintonovi a Albrightové, bude to v jeho firemním stylu likvidace nepřítele strukturou, kterou sám stvořil. Může tribunál v Hágu pohřbít liberální fašismus? V žádném případě. Ten byl založen pro jiné účely. Všechno probíhá. Vrátíme se k předešlému pořadu, kde jsme mluvili o vině takzvaného islámského terorismu. Takzvaného, protože to s islámem nemá nic společného. Má to co dělat s přestavbou Evropy, a založením nových národů s novými jazyky a nových státech, asi a novými státy na jejich území. Byla tam přesunuta velká masa živé síly, zavedeny určité struktury, které fungují určitým způsobem. A pokud tento rozběhnutý plán pozastavíte, odložíte jeho realizaci v čase,
tak se ty připravené radikální prvky stejně začnou projevovat a bude zapotřebí nějak vybít jejich energii. A ta byla vybíjena různými způsoby. Přitom si však musíme uvědomovat, že existuje i určitý politický zájem, tedy to, o čem jsem mluvil. Aktivace tohoto projektu může být částečná kvůli politickým cílům, například Erdoganovým. Erdogan se snaží nějak přežít a proto potřebuje vyvolat napětí v Evropě, vystrašit ji a získat tak určitou zdrojovou stabilitu pro sebe a svou neo-osmanskou politiku. On toho nedokáže udělat mnoho, ale určité porivy budou. Jenže se otočí proti němu samotnému. Proti němu. Ale je tu ještě jeden aspekt. Máme tu ještě USA, kde jsou volby a volbu Bidena. A Biden, aby si podřídil Evropu, potřebuje toho Bidena, myslím samozřejmě v uvozovkách, asi chápete, že vždy, když mluvíme o nějakém lídrovi, tak jediný konceptuálně mocný lídr ve světě je Vladimír Vladimirovič Putin a hotovo. Všechno ostatní je vždy v uvozovkách a máme na mysli nějaké tendence řízení. Mluvíme-li například o Bidenovi. Když nastoupí státní elita, tak aby byla stabilní a udržela řízení v celém světě, potřebuje všude rozpoutat takzvaný řízený chaos. Jenže chaos nemůže být řízený. To je velmi hluboký omyl. Ale o to teď nejde. Kvůli přestavbě Evropy tam byl přesunut početný zástup lidí s jiným jazykem, kulturou a rasou, který má převálcovat ten západ degradující pod vlivem pornokultury. Já zopakuji to, co jsem už říkal. Jakmile z Německa začaly stahovat vysoké technologie, das ist fantastisch, nebo jak to tam říkají v těch pornofilmech. Jakmile začaly degradovat vysoké technologie ve Francii, tak tam proběhlo to samé, rozkvět pornoprůmyslu. Všude jedno a to samé. Ať už šlo o USA, nebo Německo, či Francii. To obyvatelstvo, které je porobeno pornokulturou, není schopné se bránit. A tak tam přesunuli jiné obyvatelstvo, ideologizované na základě určitého chalífátu. Je přece třeba se zbavit sunnítské části dominující ve světě a proto je nutné ji diskreditovat, aby dosáhli potřebné zločinnosti, investovali do toho mnoho zdrojů a založili struktury jako ISIL a další. A potom jim ty zdroje prudce sníží, nedostanou zbraně, peníze, nic. Dělejte, co umíte. A všem jejich protivníkům naopak ty zdroje dají. Zlikvidujte je. A kdo bude ten protivník? Protivník bude řízen šíity Íránem, novým světovým islámským centrem místo Saúdské Arábie. Je to tedy úplně jednoduchá kombinace, takže jim dělají reklamu, vysílají je tam a formují. A pro tento projekt byl v Evropě založen celý zločinecký pseudostát. Je absolutně kriminální, zločinecký a vůbec se nejedná o stát. Státnost existuje, ale je založena čistě na vnějším řízení na USA, a to je Kosovo. Absolutně zločinecká skupina,
Podle jejíž ideologie je správné likvidovat Srby, prodávat je na orgány nebo je jednoduše pobíjet. A tímto žijí, to je způsob jejich života, zabíjet ty, do jejich země přišli. To je jejich ideologie. A proto pro ně není žádným problémem přesunout se do jiného státu. Už je naučili na příkladu Jugoslávie, na příkladu Srbska, že můžou přijít, pobít místní obyvatelstvo a řídit si tam svůj v uvozovkách stát. To je ideologie. Ve skutečnosti, aby zlomili Jugoslávii, muselo jim bombardováním vypomoci NATO a veškerý možný politický nátlak. Zrada. No, oni vlastně zradit nemohli, protože sami jsou hitlerovci. Ideoví hitlerovci, Jelcin, s celou tou podpindosnickou elitou, která sloužila USA. Vždyť oni uplatňovali genocidu vůči svému vlastnímu národu. Proto samozřejmě také nepomohli Srbsku v jeho boji proti světovému terorismu. Zradili. A tak tam byla sformována celá enkláva. Byl tam sformován silný státní útvar, který se má přelít do Evropy. Čím se vyznačuje ta kosovská mafie? Začala zakládat zločinecké struktury, pornoprůmysl, obchod s narkotiky, zbraněmi, lidskými orgány, všude založili své buňky. Je to opěrná základna už tohoto útvaru. To znamená, že už to nejsou jen infiltrovaní lidé, kteří od někud přišli, ale i ti, co jsou součástí vzdělávacího systému. A proto je zatčení Hašima Tačiho v podstatě určitý signál. Může to být určitý signál, pokud bude dán pokyn z Washingtonu, aby Evropu nechali explodovat zevnitř prostřednictvím té masové síly, která se shromáždila pod střechou americké základny v Kosově. Aby nechali Evropu explodovat a díky tomu smetli všechny evropské státy a vytvořili na základě toho nové národy s novými jazyky v nových státech. Ale to až potom, až přijde čas, teď bude stačit tam všechno destabilizovat. Protože až když bude válka v Evropě, státní elita je přece tak v uvozovkách inteligentní, vždyť se sama podílela na organizování první světové války, druhé světové války, na jejichž základě USA posílili a stal se z nich světový četník. Oni si myslí, že ví, jak zorganizovat světovou válku a myslí, že zase získají zdroje, když zorganizují válku v Evropě. Proto jde o to, kdo vyhraje. Pokud vyhraje Biden, bude to signál k absolutní destabilizaci Evropy, aby se tam rozpoutala válka. To je to, čeho chce dosáhnout státní elita, protože si jinak nedokáže udržet moc u sebe v USA. Nedokáže, potřebuje vyvolat nestabilitu, potřebuje ruské zdroje a to znamená vyvolat tu státní převrat a občanskou válku a válku v Evropě. Jinak to nedokáže ustát. Takže aby to globalisté nepřipustili, budou muset okamžitě zařídit hromadnou čistku všech podpindosníků ve všech státech. A v samotných USA je otázkou, jak se jim povede vybruslit z té občanské války. To už je otázka, zda se jim povede do určité míry se jí vyhnout, to až podle okolností. A proto samozřejmě, aby nedopustili tenhle scénář, rozehrávají scénář, ve kterém je budoucí Trumpovo vítězství očividné. Takže vyhraje-li Trump,
Bude nutné tu otázku s Hásimem Tačím vyřešit tak, že ho nějakou dobu podrží ve vězení, aby z něj udělali mučedníka a potom aktivovali ten potenciál toho zločineckého syndikátu nazvaného státem Kosovo. Takže scénáře jsou různé a samo to zatčení má jasnou souvislost s další událostí a konkrétně 2. listopadu ve Vídni jakýsi terorista, napřed jich bylo několik, ale jak už to tak v Evropě bývá, nakonec se druhý den ukáže, že byl vlastně jen jeden. A není důležité, že fakta mluví o něčem jiném, že to nesedí časově, že časová linka těch událostí to vylučuje. Řekli vám, že byl jeden, tak byl jen jeden. A proč se to vlastně stalo ve Vídni, v Rakousku? Ti někam lezli, někoho bombardovali nebo co? Ne, tam je klid. Tak proč Vídeň? Protože jiné státy se něčím provinily vůči islámským státům. Vůči jiným, těm koloniálním, vůči svým bývalým koloniím a tak podobně. Ale pro Vídeň, pro Rakousko nic takového neplatí. To znamená, že je tam třeba nějak vytvořit to náboženské napětí. A ten proces byl spuštěn. Proto k tomu teroristickému činu došlo právě ve Vídni. Ty události, to zatčení Hásima Tačiho a teroristický útok ve Vídni jsou články jednoho řetězu. Přičemž si povšimněte, 2. došlo k útoku ve Vídni, 6. si Kurz promluvil s Putinem a hned ten den byl zatčen Hásim Tači. To byly pro dnešek všechny otázky. Všechno, o čem jsme dnes mluvili, jsou formy vedení válek. Vedení válek mezi státy, vedení válek ze strany nadnárodního řízení. A abyste se v tom vyznali, musíte napřed porozumět tomu, co to vlastně je stát, jak funguje, kdy je to stát a kdy není, jak jsou ty války vedeny. A s ohledem na Rusko, co je tím základem, díky kterému se může obrodit, na základě čeho se Rusko vždy obrozovalo. Tohle všechno je vyloženo v pracích zveřejněných v sérii O světě křivých zrcadel, 2. kniha je o státu, 3. o válce a ta 4. o bolševismu. Čtěte práce vnitřního prediktora, stávejte se konceptuálně mocnými, studujte, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy, braňte zájmy své i své rodiny, přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. A my děkujeme Valerii Viktoroviči za skvělý pořad, za odpovědi na důležité otázky, paní Ireně za skvělé titulky a vám všem, vážení a milí přátelé, děkuji za pozornost a za to, že se o tyto záležitosti zajímáte, protože bez toho se těžko chápe, co se děje u nás a proč naši představitelé jednají tak, jak jednají. Já vám přeji pěkný večer a za chvíli následuje kultura. Mějte se moc hezky.